O tom, jak na Fakultě stavební skloubit cestování se studiem, si budeme povídat s doktorem Janem Kočím. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. A jaké jsou tedy možnosti studia v zahraničí? Tak možností je celá řada. Studenti mohou využít jedny z těch nejběžnějších programů, jako jsou Erasmus, Athens nebo Double Degree. Dále mohou studovat na jiných univerzitách, se kterými má fakulta bilaterální dohodu. Dále mohou využít různé pracovní stáže, takže to vše vlastně může přispět k úspěšnému zvládnutí jejich studia i potom budoucího uplatnění v praxi. A kdy oni můžou studenti požádat a potřebují znát nějaké jazyky a mít nějaké studijní výsledky? Standardně studenti vlastně žádají od druhého ročníku, kdy se vlastně už trošku tady aklimatizují na fakultě. A co se týče jazyků, tak student musí prokázat, že je schopen to studium zvládnout v tom jazyce univerzity, ve kterém se vyučuje. Takže je to vlastně ve většině případů angličtina, ale samozřejmě studovat lze i ve španělštině, francouzštině a němčině. A do kolika zemí se může student podívat a jsou nějaké prestižní univerzity, které může studovat? Tak to jsem si procházel naší databázi, tak máme přibližně 105 dohod s různými univerzitami po Evropě, k tomu dalších 80 mimo Evropu, což celkem dohromady dává asi 40 různých zemí po celém světě, kam se dá vycestovat. Kdybych měl uvést nějaký příklad, tak je to třeba Technická univerzita v Mnichově, ve Vídni, v Delftu. Máme smlouvu s Královským technologickým institutem ve Stockholmu. Možnost je cestovat i do Soulu na univerzity nebo do Montrealu například. A na jak dlouho můžu já jako student vyjet, vycestovat? Tak kdybych asi zůstal u toho programu Erasmus, tak tam je standardní doba studia 3 až 12 měsíců, ale týká se vždy každé etapy studia. To znamená, studenti mohou vyjet až na jeden rok během bakalářského studia, další rok během magisterského a pokud by zůstali i dále, tak i další rok během doktorského studia. A co se týče studia v zahraničí, jak se pak uznává tady u nás v Čechách? To studium funguje tak, že my se snažíme studentům předem schválit jejich studijní program. Po dohodě s partnerskou univerzitou vlastně jim podepisujeme tzv. Learning Agreement, kde mají všechny požadavky, které musí splnit. A pokud toto splní a přivezou nám zpátky tyto výsledky uznané, tak není problém, aby pokračovali bez nějaké změny, bez nějaké modifikace dál zde na domácí univerzitě. Pobyt v zahraničí bude finančně náročný. Přispívá nějak fakulta studentům na studium v zahraničí? Je to tak. Fakulta je jedna z jejich priorit je vysílat studenty do zahraničí a proto má vlastní fond, kterým ještě motivuje tyto výjezdy a standardně přispívá navýšením 50% rozpočtu, který dostáváme od poskytovatele těchto projektů. A kdybyste měl říct, čím je pro studenty studium v zahraničí přínosné? Tak já kdybych měl mluvit za sebe, tak určitě je to hlavně, že se člověk osamostatní, pozná nové prostředí, nové zvyky, nové lidi, má možnost vlastně i cestovat a hlavně se naučí dobře jazyk, pracovat v týmu a to vlastně všechno může potom zúročit po návratu do České republiky. A kdybych měl já jako student zájem o studium v zahraničí, jak mám začít? Co pro to můžu udělat? Abych začal tím, aby se nebál, protože pro studenty to znamená, že musí opustit svoji komfortní zónu, odjet do neznámého prostředí, ale tohle všechno vlastně se překoná tím, co oni studenti získají. Takže v první řadě určitě se nebát, zajít za některým z fakultních koordinátorů, protože my se vlastně snažíme všem víc stříct, ušít jim ten studijní pobyt na míru. Kdybych se podíval zpět do minulosti, tak vlastně zjistíme, že na fakultě zůstává spoustu nevyužitých dohod, takže dá se říct, že platí takové jednoduché pravidlo, že kdo chce a má studijní výsledky, tak vyjede. A já teda musím říct ze své zkušenosti, že vyjet do zahraničí je jednodušší, než si studenti myslí.